Inventární číslo P1D72 chryzoberyl. Dokonale průhledný žlutozelený briliantový výbrus čtvercový z péry. Lokalita Sri Lanka. Váha 27,8 karátů. Rozměry 18,8 x 17,4 mm. Tento unikátní chryzoberyl do Národního muzea odkázal lékař dr. Vojtěch Vraný na konci 19. století. Dodnes se jedná o největší broušený chryzoberyl v podsbírce broušených drahých kamenů Národního muzea v Praze. Chryzoberyl s tvrdostí 8,5 je třetí nejtvrdší drahý kámen a nejedná se o odrůdu berylu. Chryzoberyl je chemický oxid berylnato hlinitý, vyskytuje se v pegmatitech, metamorfovaných horninách a náplavech. Typická barva je žlutá až žlutozelená, ale nabírá odstíny až do žlutohnědé, výjimečně může být i světle modrý. Zácná je jeho varieta Alexandrit, která má takzvaný barvoměnný efekt, kdy na denním světle je zelený s nádechem do modré, ale při umělém osvětlení nabývá barvu hnědočervenou až purpurovou. Samostatnou zmínku si zaslouží jeho odrůda cimofán s efektem kočičího oka, které je způsobeno malými inkluzemi rutilu. Téměř všechny chryzoberyly do podsbírky broušených drahých kamenů Národního muzea odkázal lékař dr. Vojtěch Vraný.